Andrea, která se na nás obrátila, má velké podezření. Moje máma si celkem brzo po tátovu smrti našla partnera. Myslí si totiž, že jejího otce utrápila. Že prý byl na chatě a něco špatného snědlo. Jako, že by se otrávil třeba houbama nebo něco, jako... Táta houby nesnášel, to je nesmysl, by jedlo houby. Tváří tvář sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Andrejko, já tě mám pořád ráda. Nemáš. A jsi už to jediné, co teďka na světě mám. A já to nechci říkat sám. Jestli k tomu budu donucený, tak to řeknu sám. Můžete... Mám právo to říct. Máte. Určitě jste jediná, která má právo říct, co se vlastně stalo. Andrejko, podej mi prosím tě ruku. Ne, prosím. Ale to prosím i já. Říkal jsem, přátelé, že se vidíme tváří tvář, a když budeme řešit příběhy, které zasáhly život našich hostů, tak si troufám říct, že mnohdy zasáhly život také vás. A jestli se vám takový příběh nestal, to neznamená, že nemůže být někde ve vašem okolí. Přichází náš první host, Andrea. Andrejko, zdravím, dobrý den. Andrejko, můžu úplně na začátek, můžeme si tykat, protože já si myslím, že v některých případech je to potom lepší pro komunikaci, je to takový svobodnější, a i když se dostaneme k věcem, které jsou, řekněme, spíš ty negativní, smutné, tak prostě to dá větší průchodnost. Můžeme? Ano, samozřejmě. Moc mě těší Honza. Andrea. Těší mě. Andrejko, napsat takovýhle příběh je... Teď to řeknu možná hloupě, ale je to odvaha. Je to odvaha, protože vyrůstat v rodině, kde je maminka, tatínek, to je jedna věc. Druhá věc je, že potom člověk dospěje, zařídí si vlastně svůj život, odstěhuje se za studii vlastně za velkou louži, teďka mluvíme o Americe, a potom už vlastně sleduje tu rodinu, a myslím si to, spouzdálí. Prostě takhle to je. Přesto všechno najednou tomu člověku začnou docházet věci, které mu docházejí, a když se potom stane fatální situace, která zasáhne rodinu, tak začne přemýšlet člověk úplně jinak. Můžu se vrátit úplně na začátek, můžu použít takový ten příměr Andrejka, malá holčička. Jaká byla Andrejka, malá holčička? Tak já jsem byla celkem... Jsem způsobem introvertní dítě, jako protože byla jsem v područí své matky s touto moc... Já ji nechci honit, ale nebylo to moc jednoduché. A je to jenom z pohledu dcera matka? Nebo je to opravdu tak, že Andrejka utíkala za tátou, který vždycky byl takový tím ochranářem, opatrovníkem? Můj táta byl rozhodně skvělý člověk, nicméně má matka... je víceméně taková dost dominantní osoba a není moc jednoduché s ní vyjít, natož se jí zavděčit. Pokud se jí člověk zavděčí, je všechno v pořádku, jakmile člověk udělá jeden přešlap, špatně pověsí ručník na věšák. Jakože je pedant, jestli tomu mám rozumět dobře? Je takový pedant a... Důsledná. Její reakce jsou někdy velice silně hysterické. Fakt až takhle to je. Já jsem si říkal... Což je vlastně, promiňte, že vám do toho vstupuji, což je vlastně jeden z důvodů, proč jsem dnes tady, protože bych chtěla vlastně objasnit trošku jednu věc, která mi už vlastně poslední dobu, delší dobu, leží hlavou. Já vím, my se k ní dostanem. A právě než se k ní dostanem, tak já se obávám jednoho zvratu, který určitě v závěru nastane. Myslím si, že prostě nastane. Nemůže se stát nic jiného, protože my tady nejsme od toho, aby jsme nechali věci jenom plynout. My se snažíme, aby jsme ty věci nějakým způsobem narovnali. Nechci použít úplně slovo vyřešili, protože mnohdy se vyřeší až o pár týdnů, o pár měsíců později, a k tomu slouží úplně jiný pořad. K tomu slouží, jak to dopadlo, ale... Já se vrátím právě na ten začátek, protože mě by zajímalo, kde Andrea
která sedí teď naproti mně, sebrala vlastně tu odvahu, a to by mě zajímalo, že si sedla k počítači, našla si nikoli stránky na Facebooku nebezpečných vztahů, ale Honzi Musila a napsala mu prostě příběh, který je bolavý od samého základu. A to teďka chci říct, Andreo, jako úplně tváří tvář, jak jsem to použil už na začátku toho dnešního příběhu, toho povídání. Vy jste se mi vlastně vyplakala, nebo ty ses mi vyplakala do počítače. Tak občas to člověk nějak ventilovat musí a neviděla jsem v tu chvíli jiné východisko, protože kamkoliv jsem přišla o radu, o pomoc, tak mi to bylo odepřeno. To je věc první, věc druhá. Viděla jsem, že jsi vyřešil spoustu prostě příběhů a situací. To ne já, to dělají lidé kolem mě. Já jsem jenom ten, který je s tou tváří. A já tuhle situaci prostě chci vyřešit, protože... Pro sebe? Je to tak, že prostě ne, tak bolí? Pro tátu, protože takhle si nezasloužil odejít. Táta byl silný chlap a sice trošku občas pod pantoflem, nicméně jako osobnost byl silný chlap a nemyslím si, že by měl odejít tím způsobem, jakým odešel. A rozhodně si nemyslím, že to bylo jeho nějakým přešlapem. To si rozhodně nemyslím. Já dokonce jsem velice silně přesvědčená o tom, že moc dobře vím, jak to je. Když si tě tak prohlížím, tak je vidět, že jsi nervózní. To je v pořádku, takhle to má být. Máš hezký tetování. Jo, děkuji. Jsi krásná mladá žena. V Americe se ti určitě daří. Měli bychom taky vysvětlit, že jsi tam jela studovat, že to nebyla zábava, nebylo to nic takového, že by si chtěla užívat života jen tak. Není to tak, že člověk, když odcestuje od své rodiny, když vlastně v té Americe začne nabírat jiný dech, protože ta euforie, a to mi musíš přiznat, je velká, protože člověk, a zvlášť mladý člověk, který odjede z domova, kde prostě funguje s mámou, s tátou, se svými přáteli, s lidmi, které má rád, najednou prostě skončí někde, kde je to cizí země, kde začíná vlastně odznova. Takže nedostane takový ten jiný náboj. Není to náhodou tak, že jsi začala jinak přemýšlet a že jsi se začala rýpat víc ve věcech, ve kterých bych se normálně třeba tady v Česku vůbec nerýpala? Já si rozhodně nemyslím, že by to bylo vyloženě změnou prostředí, ačkoliv změna prostředí má vždycky vliv na vlastně člověka obecně, na určitý růst. Že určitě. Jo? Nicméně tím to asi nebude. Já jsem odjela vlastně do Ameriky z toho důvodu, že za prvé měla jsem příležitost studovat dobrou školu, měla jsem příležitost pracovní, vydělat si slušný peníze v mladém věku, což jakožto studentka, která nechce být závislá na svých rodičích finančně a která se chce odprostit vlastně od jakýchkoliv závislostí, tak jsem uvítala, nicméně také bych mohla říct, že svým způsobem jsem tam jakoby zdrhla. Já totiž, když jsem přijela do Ameriky, tak po prvním půl roce jsem konečně v životě pocítila, jaký je to být svobodná. Vlastně poznala jsem, kdo jsem, poznala jsem, jaký je to žít a uvažovat sama za sebe a ne podle někoho, jaký je to prostě nežít ve strachu, nebát se prostě dát si svetr přes židli. To, když jsem udělala doma, tak jsem o tom měla 3 dny přednášku o tom, jaký jsem špatný člověk. Já si to neumím třeba jako vůbec si to neumím představit. Samozřejmě vím, že v rodinách panuje určitý řád. Taky je pravda, že asi víc procent obsahuje řád maminka versus rodina, než tatínek versus rodina. Na druhé straně si říkám, že ten styl vlastně těch priorit a toho pořádku vždycky někdo musí doma nastavit. A teďka mi tady popisuješ třeba věci, dám si svetr přes židli prostě nebo přes křeslo prostě a je tam. Jakmile budeš mít svoji rodinu, taky ti nebude jedno, že přes každý křeslo bude jiný svetr.
Tak samozřejmě, že nějaký řád a pořádek se dodržovat musí, ale podle mě by to nemělo vyústit do extrému někdy. To souhlasím. S tím souhlasím. Já určitě. Svoje děti rozhodně, až jednou budu mít děti, tak plánuji se těm dětem věnovat. A věnovat se jim ani ne tak hmotně, jako spíš emocionálně, protože já jsem sice zažila rodinu. Neměli jsme hlad, nežili jsme v chudobě, doma jsme měli pořád uklizeno, kamarádky mi záviděly oblečení, záviděly mi hračky, záviděly mi dovolený, na který jsme jezdili. Na druhou stranu nikdy jsem necítila emocionální oporu v matce. Jediný, s kým jsem se cítila dobře, byl můj táta, který mě prostě bral na výlety, který mě naučil rybařit, který si se mnou hrál na vojáky. Ten se mi opravdu skutečně věnoval, ačkoliv neuměl tak dobře vařit a péct jako máma, ačkoliv neměl vždycky oblečení složený do komínku. Neříkám, že pohrdám pořádkem. Ne. Já doma uklízím. Já mám doma čisto. Na druhou stranu asi by mi víc záleželo na tom, jaký moje dítě mělo den ve škole, než to, jestli si náhodou nezapomněl uklidit pokoj. To by mě asi zajímalo víc. No. Ty nemáš maminku ráda, že ne? Já jí mám ráda, ale nemůžu jí prostě některé věci odpustit. Snažím se, protože vím, že drží v sobě nenávist není dobrý, ale já vůči ní se vlastně necítím, jak já se cítím jak otrok vedle ní. Já se vůbec necítím, jak její dcera, jak člověk, na který mi záleží. Já si připadám prostě jako služka, která musí prostě plnit úkol. Ona mě nikdy nepohladila. Já, když jsem přišla ubrečená ze školy, tak ona mě nikdy nepohladila, neobejmula. První věc, co bylo? Ne, jak, ne, ahoj, jak se máš? Jak bylo ve škole? Ne, to bylo. Zapomněla jsi si uklidit pokoj a jak to, že jsi neutřela nádobí? To bylo takhle pořád. Ani na můj maturitní ples mě pořádně nenechala jít. Jenom proto, že jsem náhodou zapomněla něco uklidit. Jsem tam málem přišla pozdě. Proto jsem se rozhodla vysokou školu studovat v Americe a už ne tady. Protože jsem věděla, že ať už budu kdekoliv, tak mě nikdo nebude hlídat a budu prostě jenom já. Jako myslím si, že být v 17 letech na antidepresivech fakt není moc dobrý s posttraumatickou depresí. Souhlasím. Souhlasím. Vůbec nevím, co ti mám na to odpovědět, co ti mám říct. Já jsem jí vděčná, že mi dala život. Takhle to řeknu. Není to prostě, že bych jí nenáviděla, dala mi život a nebejt jí, tak bych nepoznala tátu. Tatínek. Tatínek. A proto tady jsme. Tatínek není. Tatínek už není. Tak není tu fyzicky, ale já ho pořád vnímám. Prostě pokud někoho máte rád nebo máš rád, nikdy neodejde úplně. To souhlasím. Souhlasím. Vždycky říkám, že to zhmotnění člověka je jedna věc. A když ten člověk odejde, tak stejně, když si pokládáš otázky, cítíš a vnímáš tu jeho odpověď. Takhle to je. Takhle to prostě je v duchu, v tom podvědomí se vždycky zeptáš, tati, co by si řekl? No tak... Co by řekl táta tomu, že teďka sedíš tady? Já myslím, že táta by to pochopil. Protože táta měl taky spoustu věcí, které mám někdy chtěl říct, ale neměl nikdy odvahu jí to říct. A myslím si, že jediný důvod, proč s ní celý život byl, jsem byla buď já, anebo to, že jí měl prostě hodně rád. Protože takové věci, které mu ona dělala, tak to může udržet fakt jenom lásko. Řekni mi, co se stalo, jak táta odešel. Tak zrovna jsem se vracela z jednoho večírku a zazvonil telefon. No, a bylo mi řečeno, že prostě táta mrtvej.
Já jsem to považovala za hloupý vtip. Říkám, jak mrtvý, můj táta prostě nemůže být mrtvý. Když jsem s ním ještě pár dní zpátky telefonovala, teď prostě jsme se dokonce domluvili, že přijedu prostě na týden a že dokonce jsem měla v plánu, že by pak přijel on za mnou, že bych mu taky ukázala kus světa, protože vždycky chtěl do Ameriky. No, že prej něco špatného snědlo. Že prej byl na chatě a něco špatného snědlo. Jako, že by se otrávil třeba houbama nebo něco, jako nerozum. Táta houby nesnášel, to je nesmysl, by jedl houby. Nicméně, údajně to mělo být jídlo, který si on sám uvařil. Jenomže můj táta nikdy nevařil. A hlavně máma by mýho tátu nikdy samotného na chatu nepustila. Takže nevím, jak to bylo prostě. Tak mi řekni jinak. Nevíš, jak to bylo, ale co si myslíš? Nevím. Tak jako je mi podezřelý, že moje máma si celkem brzo po tátovu smrti našla partnera. To je mi trošku jako podezřelý, že z ničeho nic to byl soused a byl doktor. Doktor, který má přístup k různým lékům a různým chemickým sloučeninám. Je mi to trošku divný jenom prostě. Neříkám, že to tak je. Třeba už jsem z toho paranoidní, já už jsem z toho prostě psychicky v hajzlu, když to tak řeknu, ale snažím se upnout k jakýkoliv myšlence prostě, že se to nějak vyřeší. Já vím, tátu mi to nevrátí, ale prostě chce, aby odpočíval v pokoji, aby byl v klidu. Rozumím to. Takže ten dnešek slouží vlastně k tomu, aby jsme se pokusili narovnat nejen vztahy tvoje a maminky, ale aby jsme našli odpověď na otázku, co se vlastně stalo. No. Proč táta zemřel? Jako to mě by fakt zajímalo, protože vím rozhodně jedno. Táta houby nikdy nejet, nesnášeli, ten nesnesl ani obalovaný žampiony. Nevařil, to je věc druhá. Táta uměl milion různých věcí a byl skvělý člověk. Nadanej, inteligentní. Jsi říkala, že sportoval nevařil. Dokonce. Sportoval. V mládí dělal atletiku, málem se dostal na olympiádu. Až takhle to bylo? No, ale proč nikam nešel a nic dělat? Proč neměl koníčky? Aha, rozumím, co mi chceš říct, maminka. Musel být pořád doma přece. Nedej bože, aby si s chlapama z práce dal pivo v hospodě. Měl milenku? Táto, nikdy. Ten by tohle nedokázal, ten vždycky byl čestný chlap. Ten, ačkoliv máma byla sebevětší symetrika, tak ten by v životě nepodved. To vím na 100%. Stejně si myslím, že nemáš mámu ráda. Jasně, jenom nemám jedinou pozitivní vzpomínku. Já se snažím na ní pořád najít něco dobrýho. Ale já, i když se přemůžu a zavolám jí z té Ameriky, což už jsem teda delší dobu neudělala, ale i když jsem se snažila, já jsem se snažila jí vzít na rodinnou terapii. Proč bych měla s tebou chodit na nějakou rodinnou terapii? Tak jestli ty seš magor, tak ty si někam choď. Ale co by si lidi o nás pomysli? Jí vždycky zajímalo hlavně, co si lidi o nás pomyslí. Ne o tom, nezajímalo jí to, jaký my máme vztah spolu. Jasně, ale to, co si to, myslí co okolí. Lidi, aby bylo uklizeno, aby bylo napečeno, když přijde návštěva. Nedej bože, abych měla dvojku na vysvědčení z matematiky. Ne, já musela mít samý jedničky, já jsem vždycky musela být ta, která prostě dělá čest rodině a jménu. Nesměla jsem říct jediný sprostý slovo. Takže vizitka. Vizitka, vždycky. No, asi je ti jasný, že dnes se tady s maminkou potkáš. No tak, to mi došlo hned. Bez toho by to prostě v žádném případě... Já nechci žádný konflikt, já jako... Ale ne, ono to není slušně. O konfliktu, ale jestliže něco přinášejí nebezpečné vztahy, tak prostě přinášejí kontakt. Kontakt, setkání. Vypořádání se a když už nic nezjistíme, tak je to alespoň o tom, že lidé mezi sebou někdy 4, někdy 2, někdy 3 prostě si mezi sebou vyříkají věci, které jsou. Já si myslím, že nastává právě teď ten okamžik, že maminka, která... Použiješ vůbec někdy slovo maminka? Nebo říkáš matka nebo máma? Jak řekni mi to. Přemýšlím. Moje matka, máma, řeknu máma. Máma.
Takže mamka maminka... jsem neřekla nikdy. Maminka jsem řekla možná v nějakém ironickém způsobu promlouvání. Ale já to řeknu na rovinu. Já se na ní snažím najít něco dobrýho pořád. Mm-hmm. A neštve mě ani to, jak se chovala ona ke mně, jako k dítěti. Prostě některé matky prostě proto nemají cit. Ale štve mě to, jak se chovala k tátovi. To mě fakt štve. A druhá věc, která mě fakt štve, je, že kdykoliv já jsem se snažila o nějaký pozitivní kontakt, rodinnou terapii, tak jsem byla poslána do háje. Potom, když jsem se snažila o to na ní být malá a zavolat jí, tak jediné, co ona zjišťovala, je no a doufám, že tam jako v té Americe nebere žádný drogy, že tam v té Americe neděláš tohleto a tamhleto a že si uklízíš svůj pokoj. A to okamžitě jsem dostala seřvání i do toho telefonu. Můžu se tě ještě na něco zeptat, což je choulostivý. Byla jsi na pohřbu svého tatínka? Ne. Já jsem to nedokázala. Za prvý nechtěla jsem se vidět s ní a za druhý prostě nedokázala jsem to. Já jsem měla pocit, že když tam prostě půjdu, tak že už jako se z toho nevzpamatuju. A já jsem věděla, že musím prostě fungovat. Hmm. Takže jsi se s ním rozloučila sama. Vnitřně. Po svém vnitřně. Jako k čemu by bylo, abych tam byla, když stejně z něj bude popel? No popel. Samozřejmě, že ho nechala pohřbít do rakve a taťka měl vždycky sklon k buddhismu, říkal, věřil v reinkarnaci, říkal, že by nikdy nechtěl ležet v rakvi. Ne. Maminka jako silná křesťanka ortodoxní ho musela dát do rakve. No. Na to nemám žádný komentář. Já si myslím, Andreo, že teď je opravdu ta chvíle, kdy pozveme tvoji mámu, okay. Ivonu. Okay. Je potřeba si říct věci z očí do očí. Ivona přichází. Dobrý den. Nemusíme to přehánět. Já vždycky říkám, že taková snaha, já vím, že to působí potom trošku jako teatrálno, že se lidé snaží tady navázat kontakt, který vlastně vůbec neexistuje. Ivono, vám se asi špatně poslouchaly ty věci, které jste slyšela v zákulisí. Je pravda, že my jsme si s Andreou hodně psali. Je pravda, že na rozdíl od Andreji, se kterou se vidím teďka tváří tvář poprvé, tak vlastně s váma jsem se viděl několikrát. Nebudu předstírat ani zastírat, že jsme si s tvojí mámou hodně povídali a asi vím některé věci, které ty teďka ještě vůbec netušíš, ale jestli jsem říkal na začátku, že ten závěr dnešního povídání bude plný kotrmelců, tak si troufám říct, že to tak prostě bude. Mě už nic zase nepřekvapí, popravdě. Rozumím tomu. Ivono, milovala jste svého muže, milovala jste Františka? Samozřejmě ten život plynul. Na počátku jsme se brali z obrovské lásky. Narodila se Andrejka, měli jsme společný životní cíl. Po 30 letech manželství už to opravdu nebyla taková ta zamilovanost. To chápu. A ono to někdy lépe přejde v kvalitní přátelství, ale nesmírně jsem si vážila svého muže. A on měla jsem ho ráda. A on vás miloval? Do určité míry ano. Takže to přátelství, ta rodinná harmonie vlastně svým způsobem fungovala? Ano. Z vašeho pohledu určitě. Řekněte mi, kdy si člověk uvědomí, že se, nebo jinak, kdy si matka uvědomí, že je něco špatně, že vlastně vlastní dcera, která je jedináček, byť logicky se říká, a to jenom říkám, holčičky lpí na tatíncích, synové lpí na maminkách, takhle to prostě v tom životě je nějakým způsobem zaneseno.
Ano, tomu rozumím. Kdy zjistí maminka, že vlastně s tou dcerou nemá dobrý vztah? Ono to asi bylo úplně špatně nastavené na samém počátku, kdy jsme si s manželem nějakým způsobem rozdělili, že já se budu starat o tu domácnost, budu to udržovat a on se bude starat o ty příjemné záležitosti. To znamená, on vyřizoval dovolený, on se staral volný čas Andrejky a já jsem pořád měla ty své povinnosti, které, prát, aby ta rodina, žehlit, aby vařit, to fungovalo, tak to zabere spoustu uklízet času. Je pravdou, že prostě člověk přenáší to svoje na ty své děti. Teď myslím, nebo to své dítě na toho svého manžela. Teď myslím ten pořádek, ten systém té rodiny, ty povinnosti, že vlastně to, co je vyžadováno po něm, tedy po vás, že vlastně automaticky vyžaduje i po těch druhých? Přišlo mě to takový logicky normální žít v čistotě, v pořádku. Už třeba Andrejčin pokoj, ten jsem byla schopna nějakým způsobem tolerovat, ale když se Andrejka třeba rozhodla, že v obýváku si bude nechávat své věci, tak přece jenom to byly společné prostory a ty jsem vyžadovala, aby opravdu byly uklízeny. Takže maminka pedant. Víte, teď budu říkat poprvé věci, které jsem vám neřekl a neřekl úmyslně. Můžu je říkat? Andra, když mi psala, tak já to řeknu úplně na rovinu. Ona si myslí, že tím svým vlastním já, tím, jaká jste, tak jednak si myslí, že jste zlá. Jednak si myslí, že jste panovačná. A jednak si myslí, že jste vlastně utrápila, nebo můžu říct, utírala svého muže. Jaká jste? Zkuste mi to říct. Jaká jste? Jak se vidíte? Když se podíváte do zrcadla, já to vždycky říkám lidem, pro svůj pocit podívejte se ráno do zrcadla, řekněte si, jsem prostě takovej. Usmějete se na sebe, nebo vidíte, že jste smutná, nebo že jste unavená, nebo že jste bolavá. Jaká jste? Jaká jste? Žiji pro svoji rodinu. Andrejka byla pro mě vždycky středobodem života. A chtěla prostě středobodem života pro tebe bylo to, aby si doma měla napečeno, navařeno a uklizeno. Takže zase ano, Andrejko. Ano, ale dělala jsem to pro tebe, aby si měla navařeno, aby bylo doma uklizeno. Jo, aby si mi způsobila posttraumatický deprese, viď? No, jasně. Jako, jasně, chápu, že matka musí napéct a navařit. To, dejme tomu, nemusí. Jsou taky matky, které to nedělají. Vážím si toho, že třeba tohle ty umíš, aby taky bylo vidět, že na tobě vidím něco dobrýho. Nicméně, sorry, ale přijde ti normální, jako matce. Když ti přijde ubrečený dítě ze školy, tak místo, aby si se ho zeptala na to, jaký mělo den ve škole, nebo jestli nepotřebuje s něčím pomoct, nebo jestli nepotřebuje s něčím poradit, a nebo jestli ho něco netrápí, tak se zeptáš, jestli si stihl uklidit pokoj a že je to ostuda a že bych se měla za sebe stydět? Andrejko, to není normální Andrejko, prostě. Andrejko, říkáš jen polovinu toho. Já, když jsem se tě zeptala, co je ti, tak si mi vždycky odsekla, že si to vyřešíš s tátou. A já jsem ti... Aspoň našla jsem ti nějakou alternativu, když je tiž nedobře z té školy, ať třeba jdeš do pokojíku, ať něco si uděláš, uklidíš, ať zapomeneš na to trauma třeba z té školy. Jo, jako terapie uklidem, myslíš? Terapie jinou jakoby činnosti, ať zase nezavřeš do pokojíku a nejdeš se učit, protože jsi byla strašně cílevědomá, nesnášela si jiné známky než jedničky. Já jsem nesnášela jiné známky než jedničky. Vždycky tě to strašně rozhodilo, když si přinesla dvojku. Protože jsem se bála, že mi zakážeš jít s tátou třeba do kina. A stalo se to někdy? Jo, ty jsi mě vždycky za trest. Ty jsi věděla, že peníze mě nezajímají. Ty jsi vždycky věděla, že mě zajímá čas strávený s tátou. A proč tě nezajímaly peníze? Protože jsi vždycky měla dostatek. Ale to taky bylo i mojí zásluhou, nejenom táty. Táta mohl vydělávat, protože já jsem se starala o to všechno, o co on nemusel. Takhle jsme to měli nastavený a celý život jsme to takhle dodržovali. O pomoc nás poprosila Andrea.
Já si připadám prostě jako služka, která musí prostě plnit úkol. Andrea si myslí, že její matka otce týrala. Stejně si myslím, že nemáš mámu rád. Jasně, jenom nemám jedinou pozitivní vzpomínku. Andrea nyní žije v zahraničí. Byla jsi na pohřbu svýho tatínka? Ne, já jsem to nedokázala. Jsou její představy a myšlenky zkreslené? Mě vždycky zajímalo hlavně, co si lidi o nás pomyslí, ne o tom. Nezajímalo jí to, jaký my máme vztah spolu. Co všechno se dozví od své matky ve studiu? Žijí pro svoji rodinu. Andrejka byla pro mě vždycky středobodem života. A prostě středobodem života pro tebe bylo to, aby si doma měla napečeno, navařeno a uklizeno. Sledujte dnešní Nebezpečné vztahy live. Ale dělala jsem to pro tebe, aby si měla navařeno, aby bylo doma jo, uklizeno. Jo, aby si mi způsobila posttraumatický deprese, viď? No jasně. A měla jsi vůbec někdy rádo? Ano, měla. A proč třeba nikdy neobejmula nebo nepohladila? Když přišel unavený z práce, tak jsi mu akorát vynadala, že ti nenechal v prádelním koši ponožky. Špinavý. Ty jsi se nikdy nezeptala, Františku, jak jsi se měl v práci? Stejně jako mě jsi se nikdy nezeptala, jak jsem se měla ve škole. A Ježíši Maria. Andrejko, znovu to opakuji. Pokaždé, co jsem se zeptala, tak ty jsi mě odsekla. Já si to řeknu tátovi. No, já do toho... Že táta mě na rozdíl od tebe měl rád. Andrejko, já tě mám pořád ráda. Nemáš. A jsi už to jediné, co teďka na světě mám. Jediné? A co víš, pan doktor? Bylo, víš, jak bylo jednoduchý pro nás? Jak jste mohla tátovi udělat s tím doktorem? Takhle brzo po jeho smrti. Táta ti celý život byl prostě věrný. A sotva promiň doklepe, tak ty už prostě se tady táháš s nějakým doktorem? Přijde ti tohle prostě normální. Máš právo to takhle vidět, ale ne vždycky to vidíš správně. Jasně, protože ty seš přece ta perfektní, permanentně upravená, skvělá hospodyňka, inteligentní ženská, očividně i vášnivá milenka. Andrejko, když jsme například šli na maturitní ples, měla si nejhezčí šaty a byla si pyšná na to, jak s tátou vedle tebe vypadáme. Vždycky jsme to dělali pro tebe, aby ty si se cítila dobře. Nejlepší šaty, který ani se mi nenechala si vybrat, který jsi mi vybrala ty. Mně se třeba vůbec nelíbily. Ale neřekla jsi to. No. Já to vůbec nevím, že se ti ty šaty nelíbily. Protože mě neznáš. Pojďme prosím od šatu při vší úctě k tatínkovi. Dneska jsme tady, Andreo, proto, aby si ty dostala odpovědi na otázky, které si kladla. Dneska je tady tvoje maminka proto, aby ti na ty otázky odpověděla. Ivono, já si myslím, že je opravdu... Já na to nemám sílu. Já bych ale chtěl. Já bych opravdu chtěl, aby... Já ji nechci zbourat, ten její svět. To raději zůstanu já, ta zlá. Ne. Ne. Při vší úctě k vám to zase nedovolím já. Můžu poprosit o kapesníky, prosím. Ivano. Děkuji. Prosím. Nedovolím to. Nedovolím to, protože jestli k něčemu má sloužit náš pořad, tak má sloužit k tomu, aby se věci zkusily narovnat. Myslím si, že Andrea začne chápat věci úplně jinak, než tak, jak je vnímá doteď. Protože já jsem říkal na začátku v polovině, že holčičky inklinují k tatínkům, chlapečci k maminkám. To je všechno v pořádku. Ale bylo krásný se na ně dívat. Já to vím. Já jsem tak ráda fotila na našich dovolených. Já mám minimum fotek z dovolených, ale když jsem je viděla... Ne minimum, vy nemáte žádnou skoro. Protože jsi se s náma nikdy fotit ani nechtělo. Andreo, to není pravda. Není to pravda. A víš sama dobře,
že některé věci v životě si člověk do té hlavy hodí úplně jinak, než ve skutečnosti jsou. Vem si taky kapesník, prosím tě. Táta, ať byl jakýkoliv, byl vždycky a bude vždycky jenom jeden. To, že má maminka známost, to je, můžu použít slovo náplast? Je to náplast na to, aby člověk nebyl úplně sám? Andrejka je za velkou louží a já jsem se cítila strašně sama a opuštěna. A já to chápu. Já jsem měla strach, že to nezvládnu. Rozumím tomu. A je to člověk, který ovšem tom vlastně ví. Ta dlouhá léta věděl. Mm-hmm. Ivono, při vší úctě k tomu, co jsme si všechno řekli, já to nechci říkat sám. Jestli k tomu budu donucený, tak to řeknu sám. Můžete... Mám právo to říct? Máte. Určitě jste jediná, která má právo říct, co se vlastně stalo, co se dělo. To, že má úplně zkreslený informace, jenom proto, aby byla v pořádku, aby byla v pohodě. Prosím. Přispěje to něčemu? Přispěje. Přispěje to k tomu, že vaše dcera si narovná vlastně myšlenky a myslím si, že pochopí i vás. Myslím si, že to bude takhle správně. Myslím si to. Andrejko, podej mi prosím tě ruku. Ne, prosím. Ale to prosím i já. Andrejko, tvůj táta byl strašně dlouhou dobu nemocný. Nevylečitelně. A to, co se stalo... A proč jsem o tom nevěděla? Že byl protože si to táta nepřál. Chtěl, aby si vyrůstala pořád v té harmonii, v tom klidu. Já se ti můžu za to maximálně omluvit, ale plnila jsem tátovo přání a já se mu nedivím. On pořád v těch tvých očích chtěl vypadat ten silnej bojovej muž. A on opravdu bojoval. Měl neuvěřitelný bolesti. A nikdy jsi to nepoznala. A to, že zemřel, to bylo jenom vyústění hodně let. Věř mi. Že jsme to opravdu dělali jen pro tebe. A ten lékař je ten lékař, který se o něho staral. Ne, že mu namíchal nějaký koktejl. Ten mu opravdu pomáhal celou tu dobu, abys to ty nevěděla. Počkej. Takže ty mi jako chceš říct, že táta byl celou dobu nemocnej. Že ani jeden z vás dvou se prostě neobtěžoval mi cokoliv s tím říct. Dobří, já chápu, že asi jste nechtěla, abych se trápila, ale že jste ze mě celou dobu prostě dělali blbce. Chápe? Andreo, moment. A teď zastav. Já bych třeba do té Ameriky vůbec neodjela, kdybych věděla, že táta je nemocný. A byla bych s ním. Ale to právě táta vůbec nechtěl. Jenom aby si věděla tu pointu, to, co všechno bylo. Právě táta chtěl tvoje štěstí a my jsme mluvili nejen s tím o ním doktorem, maminčiným přítelem, ale i s dalšími lékaři. A táta si to prostě nepřál. Nepřál si, aby si trpěla, nepřál si, aby si obětovala svůj budoucí život ve chvíli, kdy on věděl, že ten jeho končí. On tě nechtěl ovlivnit. On chtěl opravdu to, co ty v životě chceš, tak jak to bylo celý život z mé strany i z jeho. Že mu na mě záleží. Ale mamince taky. Proto přistoupila na prosbu tatínka, proto přistoupila na v uvozovkách hru, že tě nic neřeknou. Protože jak máma, tak táta, tak vaše okolí věděli, jak jsi na tátovi fixovaná. Jak ho miluješ. Jak on miluje tebe. A proč zrovna s doktorem, který ho ošetřoval? Prosím tě, to se v životě zažila přece stává. Hele, víš, že ani nějak moc ne? Paradoxně, já vím, že ty se o mě myslíš jako různý věci, ale já od té doby, co jsem měla doma, to, co jsem měla, tak jako ani ne, no. A to všechno přijde. Teď jsi mladá. Andreo, tady mám oči. Nebuď teďka ta uražená, nebuď teďka ta hvězda, která je... Já nejsem uražená. Já jsem zklamaná, protože to, co jsem si celou dobu myslela, tak jsem tady burtí před očima.
Já jsem tušila, že když sem prostě půjdu, tak že se něco takového možná stane, ale netušila jsem, že se dovím, že můj táta byl nemocný a že mi nikdo nic prostě neřekl. Že jsem neměla možnost prostě Andrejo, být s ním. Já jsem taky nikdy svým dětem neřekl, že jsem nemocný. Jenom proto, abych je chránil. To a dozvěděli se to až ve chvíli, kdy to bylo minulostí. Prostě takhle se lidé chovají. Až budeš mít své děti a budeš je milovat jako já tebe a táta tebe, tak to pochopíš. To opravdu jiná láska tohle nedokáže. Jenom ti chci říct, a to jsem ti nikdy nenapsal, že byť jsem tvýho tátu nikdy nepoznal, tak z těch fotek, který jsem viděl díky mámě, byl šťastný. Byl šťastný, protože měl tebe, byl šťastný, protože měl mámu. A troufám si říct, že maminka, která je tady smutná a možná měla nějaký zvýšený nároky, což naše maminky někdy v životě mívají, tak je bezvadná ženská, která dělala a plnila vždycky jenom to, co si přál táta a co bylo dobře pro vás dva. A sama se odhodila úplně na tu vedlejší kolej. To si myslím já. Jestli má něco v životě fungovat, tak by měly fungovat vztahy v rodině. Měly by se narovnat a pro mě bude velkým potěšením, když mi od tebe jednou na Facebooku přijde zpráva, že jsi s mámou byla třeba na večeři nebo v kině nebo kdekoliv jinde. Ivano, já bych vám to moc přál. Moc. Jo, jenomže mami, to by se taky někde na mě musel udělat čas, víš. A kdykoliv já jsem se něco takového pokoušela, tak se ti nechtělo. Ivano. Andrejko, uděláte si ten čas? Strašně ráda, kdykoliv. Andrejo, a nebudeš volat mámě jednou za 3 měsíce? Co mi na to řekneš? A proč nezavolala ona mě? Protože se bála. Můžu použít jednu větu? Když ti volala, tak si ji nezvedla. Když ti napsala SMSku, tak si ji neodepsala. Tak třeba jsem byla v práci, nemohla jsem. Promiň, dá se odepsat druhý den, třetí já den. Jsem čekala víš, co nemám rád? Já jsem čekala i 14 dní, že mi zavoláš. Nemám rád, když někdo vidí věci jenom svým směrem. Nikoho neodsuzuju, nikoho. Jenom prosím, jako chlap, jako táta svých dětí, zkus najít cestu ke svý mámě. Protože to je jediný člověk, který ti pro tuto chvíli v životě zůstal. Prosím. Andrejko. Drž se. Děkuju. Já děkuju. Někdy jsem naštvaný, někdy se trápím. Myslím si, že prostě takový je život. A přiznám se, nechci si nosit práci domů, ale stejně ty vaše příběhy v hlavě mám. A pokud i vy máte nějaké bolístky, tak samozřejmě pořád platí ta naše mailová adresa vztahy@barandov.tv a nebo mi prostě napište na Facebook. Já si myslím, že se můžeme taky potkat klidně tváří v tvář. Mějte se hezky. Andrejko, ono i ten vztah s tím tatínkem nebyl úplně ideální, ale já ti ho nechci kazit v tvých očích. Ono se tam i jiné ženy objevovaly v našem životě. A já jsem to všechno tolerovala. Prostě táta by v životě se nenašel jinou ženskou než tebe. No nejen jednu. To mi věř. Táta? Ano. Cvrdykali si to i vrabci na střeše. A já jsem to tiše tolerovala. A kdyby asi měl jenom ženskou, když byl pořád v práci, nebo doma uklízel a plnil tvoje povinnosti, a nebo když byl se mnou. To přece není možný. Jednou za čas odjel na služební cestu, dobře. A Ježíši Maria, ty jsi fakt... Ty z něj děláš takového blbce, že on chudák odjel na služební cestu, aby jsme měli... Nech si to srovnat v hlavě, zeptej se třeba našeho okolí někoho. Aby jsme měli na cestu na dovolenou. Nech si to projít hlavou. Opravdu jsem tolerovala všechno, jenom abych ti udržela rodinu. Já na druhou stranu... Holčičko. Já vím, že toho je dneska na tebe strašně moc.
Co teda píže, to na mě moc. Podám řekl. Nech mě.